Takže ahoj, já jsem u nového videa. Teď to je život z Drift. Zase se půjdeme krásně podívat s mým koníkem na nějaký překážky a takhle. Takže tak. Nejdřív koníka vyčistíme. Dáme mu jablíčko. A vyčistíme koníka. Ještě teda koníka pohladíme, protože máme rádi koníky. Tak. A půjdeme se projet. Půjdeme takový menší závod. Pak jako nic velkýho. Já jsem včera koukala na nějaký teda videa ještě se Seska. Tam jsem viděla, že oni s tím závodním koněm fakt to přejeli úplně čistě. Takže, jakože fakt jako úplně čistě. Že jako ani neškrtne ani tak jako, což je podle mě strašně hustý. A když si vezmu, že jsou to vlastně jakoby více skokový koně, tak se ani nedivím. Ale docela se mi začínají hodně líbit, ale víc se mi teda líbí ty, co teda přijdou asi okolo listopadu. Nebo kdy to mi vůbec přijít. A tak. Ale asi si ho taky budu kupovat toho belgického teplokrvníka. A ještě nevím, kde je teda. Jo, a v aktuálkách jsem sice neřekla, že jak je ten belgický teplokrvník, tak tam byly dva závody. V roce 2020 a v roce 2022, což jakoby teď ten rok, a před dvouma rokama byly takové asi závody evidentně. Já jsem minulý rok tam ty závodky jakoby nestihla, dalo by se tak říct. Takže tak. A teďka potřebuji sany. Tak nějak se budeme trénovat koně. Za 500 XP, je to strašně super. Jo, přesně s tím koněm, oni všichni skáčou. A on jako vypadá strašně hezky, jo, to jako musím říct, ale prostě mě to přijde strašně jako takový divný. Teď ta podsedlovka je hezká. A nevím, jestli tady je nebo není. Teď ta podsedlovka. To asi tady jakoby že není, anebo když dám podsadlovky. Ona je taková modrá, že? Ne. Ani u zelení nejsou. Tak nic, ale měla být tady ta podsadlovka, měla být taky. Se moc omlouvám. Dokonce pojedeme závod z tohoto roku. Jo, zase se mi škrtne prostě. Ano, prostě, já nevím, jo, já třeba jedu prostě závod a jak prostě všude vidím lidi, tak já se prostě na ten závod tak nesoustředím. Takže jsem si teď dala očičko
abych se na ně mohla víc soustředit. Já jsem pak právě skočila blbě překážku kvůli tomu. Jo, tak on pádem už jenom... A tam! Opi. Super. Tak, poslední dvě překážky. A schodila jsem. Tak. Super. Jo, takže to bylo z roku 2022. Teď půjdeme ještě na rok 2020. No, tak to jsem úplně jakože to. Zajedem si to si cítit odnova. Teď vůbec nevím, co se jakože stalo, ale já jsem asi měla úplně blbý rozjezd. Protože já to jinak jako skáču úplně strašně krásně, jo? Já když jsem to netočila po druhý, takovou tu věc, že jsem prostě trénovala koníka ještě, tak jsem to zajela tak hezky, úplně jako fakt jakože prvotřídně. A nevím proč, ale prostě jak nemám rozjezd, tak mi to úplně vadí. A ona je tady. Jo, to je tady ta překážka. No, vidíte, že zase schazuju, prostě je to úplně normální, jako ježiš, to jste neviděli, to bylo až moc drastický. Posledně tady ta, není. A vidíte to, a pořád prostě já tu překážku, pokud je velká, tak prostě s tím malým koníkem ji prostě nezajdu tak úplně dobře, jak třeba, nevím, ten belgický teplokoník je prostě velký. Na ty překážky je přímo jako bombovej, ale prostě můj koník to tak prostě nemá, že by byl úplně jako fakt jako tak jako obrovský, velký a takový prostě. Takže tak. No. Asi tak nějak. Já ho budu rád krásně dostáje a uvidíme se zase v pondělí, tak zatím ahoj.